Tohle mám prostě rád tím omezeným magnetkem, že prostě jsi v osmičkách. Uh-huh. Proto chci to FCM, já prostě musím nějak to udělat. Navíc to FCM má super. Prubu nás, že? Myslím 232 nebo tak nějak. No, myslím, že má, no. Má. Má klasickou penetraci jako normální běžný. No? Problém je, že to FCM je strašně obrovský a nemá žádný kamo bonus a seš vyvažovaný u nepřátelského týmu jako heavy, že jo? Přičemž seš prostě metko. No jasně. Ale metko bez kamo bonusu. Jasně. Takže jako ono to není taky zrovna úplně ideální, proto já ho moc nehraju, protože mě to prostě s ním jakože nebaví. Já bych to hrál pořád. To jako... Tam je depres. Seš hevík, který se má chovat jako metko, ale protože nemáš žádný gamobonus, tak se proto musíš držet někde jakože jako... Tak jakože hezky česky řečeno je proto slovo přizdiskáč. Mhm. Tak jako... Jenom málo kdy máš mačka, kde si můžeš dovolit s ním zatlačit. Jasně. Aha, mi probíje. Tak jo. My jsme nejeli. Tohle... Máš úplně vzádu. Jsi se ještě zpostouji? Ne, nikam neujíždějí, nikam byl. Ne. Zůstaň pěkně tady nahoře. Tak, pěkně zůstaň. Ou, jo, Erisko, jo. Přečo čtvrku, no to, proč jdeš do... Jo, ding, VKáčko. Já proto nemám rád tady tu zjevdějí trojku, ta penetrace je strašná. Ding z boku. VK 36 má jedna šestka. Doufám, že prostě když se Renega naštve, tak ty to prostě dá. No. Já zrovna teďka nemám problém teda penetrovat vůbec nic ani 34 do věže. Jo, prostřídu. Ještě ho vyžírají, ti vole. Pojď. O, je, tam tady. O, to taky mohl padnout lepší roli tady. Ding. No, ding, Panther. Do spodku. Proto ne. Come on, 100 damage, super. Tam mám 2-3. 200 damage, super. Koha peček řítí a 200 demíč. Asi 10 střel. Nemáte to rádo. Arta.
Jo, proto Hamla. Tak mám aspoň nějaký damage. Mhm, já to vezmu už středu masy zpátky. Mhm. Čo se nepotkám to oho? Ne, dobrý. Tu to mě rozsvítí, ale nevidím. Troječka, 3-4 doma. Mhm, 900 doma. Trošičku se to otočilo tady tu. No, ne trošičku, hodně. Na pásech. Na pásech, to se ví. Ale DJ. Ty, kde jsi ještě jeden kill blku? Žebučíky. No, jedu na plný vacky, co to dá? To tam musí tři, ale za to. Jo, co to dá? A ten půjdu mě potom. To je historiku. Zkusím ji nahlodejte. Ono už dohledá, ale úplně. Ten bulldog asi. Dokonce z mástra. A to je právě to, proč já jí mám rád. Jo, ne. Prostě...